Vítejte ve ski resortu Červená voda, kde vám nabízíme ke koupi apartmán o dispozici 2+KK s výměrou 45 metrů čtverečních. Obec Červená voda leží v jižní části Kladské kotliny v okrese Ústí nad Orlicí, obklopené přírodním parkem. Svou polohou je místem vyhledávaným k využití volného času po celý rok. V jarních a letních měsících se můžete věnovat turistice, zapůjčit si elektrokola, horské koloběžky nebo káry a objevovat krásy okolních hor i údolí. Jen pár minut od Červené vody na Dolní Moravě můžete navštívit zážitkovou stezku v oblacích, mamutí horskou dráhu nebo dětské zážitkové parky. V zimních měsících jistě využijete ski areál Červená voda, který navázal na stávající sjezdové tratě a prodloužil je o dalších 4440 metrů. Na vrchol Bukové hory vás vyveze čtyřsedadlová lanová dráha. Nabízený apartmán s výhledem na sjezdovku a vlastním parkovacím stáním byl kolaudován v roce 2019. Nachází se ve třetím patře cihlového apartmánového domu. V přízemí domu je lyžárna, kterou lze v létě využívat k odložení kol a koloběžek. Za vstupními dveřmi vás přivítá chodba s věšákem, prostorným botníkem a zrcadlem. Jsou zde vstupy do obou samostatných pokojů i koupelny s toaletou. Ložnice, první z pokojů, je vybavená manželskou postelí a jednolůžkem. Najdeme tu i noční stolky, velkou komodu a pojízdný věšák. Druhý z pokojů vás mile překvapí nejen kuchyňskou linkou, vybavenou veškerými spotřebiči, lednicí s mrazákem, kávovarem, varnou konvicí a nádobím, ale i odpočinkovou částí s pohovkou a televizí. Z tohoto pokoje je vstup na balkón s posezením, ze kterého je nádherný pohled na sjezdovku i celé okolí. I z koupelny se stylovým LED podsvíceným zrcadlem, sprchovým koutem a toaletou je možno projít na balkón. Vinylová podlaha skrývá podlahové topení, které oceníte nejen v zimě, ale kdykoliv v chladnějším počasí. Celý apartmán je velmi vkusně a citlivě laděn do přírodních materiálů a barev, což dokresluje kouzelnou atmosféru celého apartmánu. Budeme se s vámi těšit na osobní prohlídce.